Moje jméno je Pavlína Šťastná, pracuji v oboru estetické medicíny jako lékař už víc než 15 roků a specializuji se, nebo mám zkušenosti s celou řadou biostimulačních, omlazujících, regeneračních zákroků, které pomáhají pacientům a pacientkám cítit se lépe ve své kůži. To, co mě charakterizuje v mém přístupu k práci, jsou komplexní proměny. Harmonizace obličeje, světel a stínů, různých geometrických poměrů, konturace obličeje, protože jenom v tom komplexu a celkovém pohledu na ten obličej může přinášet to ošetření přirozený, nenásilný výsledek. Na závěr jsem milovnice zdravého životního stylu, pohybu, cestování, motorismu. Takže pokud mě nenajdete v ordinaci, potom určitě buď na letišti s kufrem, nebo na horách, nebo někde na motorce.